Tak dobré ráno, dámy a pánové, dnes je pondělí 11. března, mikrofonová za společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. Tak, minulý týden na trzích proběhl, řekl bych, docela normálně, v Americe nám indexy teda lehce klesaly. Dow Jones procento S&P 3 desetiny, Nasdaq nějaké 1,1% a v Evropě nám indexy naopak většinou rostly, ta z výjimku britského, který lehce klesal, ale jinak třeba v Německu procenta, ve ve Španělsku 2,3%, ve Francii přes procento. Takže um, řekl bych standardní průběh uh, na normálních objemech. V tom minulém týdnu jsme tam měli uh, pár zajímavých fundamentů. Určitě za pozornost stály uh, ty četné projevy uh, lidí z Americké centrální banky v čele samozřejmě s Jay Paulem. Jli jsme tam taky zasedání Evropské centrální banky, v podstatě ten message od dobou těch centrálních bank je takový, že zatím čekáme, ale už v druhé polovině roku bychom bychme mohli začít snižovat rokové sazby. Což trošku začalo reflektovat taky výnosy, které teda v tom minulém týdnu mírně klesaly, teď už v Americe, ty té splatnosti na 4,06%. Takže pomaličku se to blíží, ten čas na snižování sazeb, ale ještě tam úplně nejsme. Uh, takže to byla určitě jedna z zajímavějších věcí. Potom jsme tam měli v pátek zasedání, pardon, v pátek výsledky z amerického trhu práce. Uh, to bylo taky docela zajímavé. Ta čísla byla zase lepší, než se čekalo. Americká ekonomika vytvořila v tom minulém měsíci nějaký 200, uh, 275 tisíc pracovních míst. Čekalo se 200, takže určitě lepší výsledek. Nezaměstnanost nám trošku rostla z 3,7 na 3,9% 9 a pokud jde o průměrnou mzdu, tak ta meziročně roste nějaké 43% podle očekávání zpomalila ze 4,5% meziměsíčně rostla o 0,1% takže to bylo docela fajn. Tak ty, ty, čísla byla řekl bych solidní, určitě ten trh práce stále velmi silný Jo, možná jeden z těch argumentů, proč Fed nechce, nebo určitě jeden z těch argumentů, proč Fed nechce nějak pospíchat s, tou, s, tím uvolňováním měnové politiky. Takže to makro plus centrální banky v minulém týdnu bylo docela zajímavé. Potom koncem minulého týdne jsme tam měli docela dost docel jako zajímavý pohyb na NVD, nebo možná jste se zaregistrovali, kdy NVIDIA nejprve v pátek otevřela ziskem, ale potom zahájila docela solidní sešup dolů a v podstatě od toho high k tomu pátečnímu low ztratila 11% což je na market capu přes prostě 200 miliard dolarů. <kly> to byl jako solidní pohyb. Vše možný chartmastři a další astrologové už varují teda před tím, že je to jasný signál, že začíná větší pullback na NVD. To strašně silného rally, samozřejmě, kterým si procházíme v těch posledních pár měsících, tak uvidíme. Možná mají pravdu, možná ne, těžko říct. Ale ta páteční korekce byla docela, docela solidní, samozřejmě NVIDIA. Už se blížila k tisícovce pomalu, takže um, tam jsme trošku klesli. A jinak, když se podíváme na ty sektory v tom minulém týdnu, tak uh, řekl bych standardní vývoj, co tam trošku vynikalo, tak to byly utilities, ty přidávaly přes 3%, uh, naopak nejvíc ztráceli discretionary, 2,3%, jinak ten zbytek se tak nějak držel, technologie je taky trošku pod tlakem, procento a půl, ale nic úplně, nic úplně zásadního v tomhle Um, no a další věc, která byla ještě taky zajímavá, samozřejmě krypto. krypto nám roste, pokračujeme v tom rally. Uh, Bitcoin ten si pohrával přes víkend s uh, hranicí 70 000 dolarů, kterou teda nepřekonal, teď se to tak nějak stabilizuje. Ethereum taky uh, téměř na hranici 4 000 dolarů, nebo dokonce jsme tam Dokonce jsme tam, ne, nebyli jsme tam. Takže uh, tohle jsou také úrovně, které se momentálně snažíme prolomit. Uvidíme v nadcházejících dnech jestli se to podaří nebo nikoliv. V tomto tom ten týden byl teda docela zajímavý, protože na kryptu, se, na kryptu, ten, ten růst pokračuje. Jinak z další věcí, co mě zaujaly, o víkendu jsem narazil na tuhle tu zajímavou zprávu a neviděl jsem to v podstatě zatím skoro nikde, že by o tom někdo reportoval, ale mě to zaujalo. Evropská komise totiž zveřejnila minulé úterý to bylo, tuhle prováděci, tohleto prováděcí nařízení, kterým zvedla nebo zavedla celní evidenci pro všechny EVČ dovážené z Číny. Komise už od loňského srpna vede vůči Číně vyšetřování kvůli podezření z nekalé konkurence, a už jsme to tady párkrát řešili. A tohle je zdá se takový první krok před zavedením cel, které by mohly brzy následovat. Důvody. Pro celní evidenci jsou uvedeny tady, v tomto bodě 2.1. 2, První zjistili několik kritických okolností, které naznačily, že k těm subvencím skutečně dochází, a mezi ty subvence patří mimo jiné přímý převod peněz, prostředků, teda peněžních prostředků a potenciální přímé převody peněžních prostředků nebo závazků. Prominuté nebo nevybrané státní příjmy, nebo vlastně nějaké daně, z takového, nižší a dodání zboží nebo poskytnutí služeb vládou za cenu nižší než přiměřenou. Mě teda osobně překvapilo tady ten hlavně ten první bod, přímý převod peněžních prostředků a potenciální přímé převody peněžních prostředků nebo závazků. Každopádně zdá se, že to vyšetřování pokračuje úspěšně a ta cla pravděpodobně prostě budou zav zavedena, jo. A jinak důvody pro celní evidenci jsou uvedeny taky tady, v tom bodu 10, kde mimo jiné Uh, je uvedeno, že je zřejmé, že toto riziko bude mít negativní dopad na celkovou výkonnost, zaměstnanost a výrobu v Unii. Jednalo by se o újmu, kterou by bylo obtížné napravit. Uh, takže zajímavé, uh, Čína na tohle už nějakým způsobem reagovala a uvedla, že jakékoliv závažnější kroky ze strany EU v tomto ohledu povedou k, k recipročním opatřením. Uh, jo, odstala, tak asi určitě budou klíčovou otázkou, která je teď, jak budou velká. Jinak uh, jsem se dočetl do taky zajímavost, že vlastně by se ta případná cla do značné míry mohly týkat také Tesly, protože Tesla údajně tvoří 30% importů EVček z Číny. No, takže všechno, co je dovezeno z Číny, třetina toho je Tesla. <laughs> Takže těch se to samozřejmě bude týkat taky. Tak uvidíme, co se v co se v směru bude dál dít. To může být potenciálně zajímavé i ta reciproční opatření ze strany Číny, pokud nějaká budou zaváděna. Takže tohle je jedna věc, co jsem chtěl zmínit. A ještě je druhá, když už jsme teda u té Číny, tak se tady děje taky docela zajímavé, je docela zajímavé věci ve Spojených státech. Protože americká, v americké sněmovně reprezentantů se schyluje ke hlasování o zákazu TikToku ve Spojených státech. Američtí zákonodárci to plně nějak akcelerovali, což údajně zástupce TikToku překvapilo. A najednou se o tom má hlasovat ve sněmovně reprezentantů už tuhle tu středu. A... <těk> a vypadá to, že má ten zákaz docela širokou podporu, určitě mezi republikány, ale taky mezi některými demokraty. A pokud by ho sněmovna schválila, tak vlastně poputuje do Senátu, a pokud by to prošlo i Senátem, tak ByteDance dostane na výběr, buď tu platformu do pěti měsíců někomu prodá, nebo ji v USA zakážou. No, takže samozřejmě se to budou případně snažit prodat. TikTok má v USA nějakých 170 milionů uživatelů. A tohle teda pokud projde, tak to bude samozřejmě velká věc a určitě kolem toho bude kroužit spousta kupců. Jo, pět měsíců navíc není úplně moc času. A, takže jo, zajímavá věc, uvidíme jak to bude probíhat, jestli to zakážou nebo ne. Zimavé implikace to samozřejmě může mít i pro ale bude strašně záležet na tom, kdo by to následně případně koupil, takže to mě docela, docela zaujalo. Vidíme, jestli tohle týdnu opravdu budou hlasovat, a pokud ano, tak jak to projde v tom Senátu. Ale, ale jako, co jsem tak nabil dojmu, tak to odhodlání jako mezi těmi zákonodáci je docela jasné. Teďka tam panuje docela silný protičínský sentiment, takže tohle by teoreticky mělo projít, no? tak uvidíme. Takže tohle jsem ještě chtěl zmínit, jinak já toho k tomu minulému týdnu moc nemám, ono se to zase až tak moc neudálo. Když se podíváme na makrokalendář v tomto týdnu, tak máme tam, dneska to bude spíše klidnější, ale zítra jsou tam data z britského trhu práce, máme tam CPI jako ze Spojených států, to může být samozřejmě potenciálně docela zajímavé. CPI by mělo zpomalit meziročně na 3,1%. Pod to ve středu nic moc, čtvrtek PPI z Ameriky plus maloobchodní prodeje a v pátek je tam Empire State Manufacturing Index a spotřebitelská důvěra, takže hlavně to CPI z Ameriky bude docela zajímavé a potom pokud jde o korporátní kalendář, tam se to zase až tak moc dít nebude. Dnes tam máme Oracle, zítra call možná ve středu UiPath, tam bude ZIM, a to je asi nějaký. Jo, to je zim, ano. Lenár tam bude taky deportovat. Ve čtvrtek Dollar General Adobe, Ulta Beauty. A to je tak asi všechno, takže nějaké, nějaké korporátní výsledky tam máme. Na Forexu v tom minulém týdnu trošičku, řekl bych, pod tlakem americký dolar. Potom, po těch projevech je Paula, po těch zápasích, jako ale po, těch, po tom naznačení, že by ty slaby mohly snižovat už jo, v té druhé polovině roku, uh, Libra taky dokázal docela pěkně posilovat vůči americkému dolaru, ta teďka patří mezi docela silné měny. Aktuálně už nějaký na 28,50. Daří se i japonskému jenu, tam teďka přicházely nějaké dobré čísla z Japonska, která tak nějak jako naznačují, že už i Bank of Japan by mohla začít, teda už i Bank of Japan by mohla začít zvyšovat sazby, zatímco ty ostatní centrální banky spíše budou snižovat, tak pokud by Japonci lehce zvýšili nebo nějakým způsobem utahovali, tak samozřejmě by to japonské jeně mohlo docela pomáhat, takže Japon z nějakých 47 jenů za dolar a jinak ty další měny tady všude, tak nějak americký dolar byl spíše pod tlakem, jo, než aby se mu nějak dařilo. Kačka 23,12 a vůči euru nějaký 25, 30 zlato nám rostlo v tom minulém týdnu docela dost až téměř na dosad 2200 dolarů a stříbro se taky docela drželo, ropa ropa tak nějak stabilní, jinak když jsme u té ropy reportovali výsledky Saudi, reportovali výsledky Saudi Aramco měli druhý Nejlepší rok v historii. Samozřejmě ten, ten nejlepší byl ten předcházející. Každopádně i tam trošku ty zisky klesly, trošku víc, když se podívám na ty na ty dolary. Tak vydělali v loňském roku 100. Proč to tady nemám na ty čísla? V nějakých 116 to mělo být, nebo něco takového? 120, 120, miliard vydělali, oni to bylo 160, navyšovali dividendy, teďka se, chtěj, teďka se chystají prodat zase nějakých 10 miliard dolarů v těch akcích. Takže firma zatím s největším ziskem, Saudi Aramco stále, ale myslím, že nebude moc dlouho trvat a překonají ty, ty velké techy. Možná uvidíme, jestli nějak nestupnou ceny ropy. Tak to je taková zajímavost. Um, takže to je asi ode mě všechno. Když se podíváme ještě na futures, tak dnes ráno v Americe v podstatě stagnujeme, nempatrně nepatrně klasáme v Evropě. E, se dívám, že tam spíš lehce klasáme. Vidíme, jak to otevře dneska. Dobrý, odměně to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi tu nechali. Tak. E, dobré ráno, Jardo, budete s příslušníkem Talibanu nahrávat povídání o tazích a vysokou sezonu. E, ještě jsme se o to nebavili, uvidíme. Ještě tam máme pořád v záloze jednoho toho Dana na tu Čínu, což bych možná dělal radši, protože bych s tím chtěl pokazovat o těch čínských automobilkách. A protože ty, ta vysoká sezona je trošku pořád stejná, takže aby jsme se trošku pořád neopakovali. Ale uvidíme, jak se nám bude, jak se nám bude chtít, to je, tam bude něco zajímavého. Tak, jedna otázka na NIO. Battery swap techn technik má patentovaný i Tesla. Nastudoval jsem blíže. Pro NIO i Teslu může být implementace technologie velký Tailwind. Beru v úvahu historické zástavby evropských měst, je logické upravit pár konkrétních míst v rámci například Prahy, kde to infrastruktura stávající kapacita sítě dovolí, nežli zaplnit ulice dobíjecími stojany a podobně. V historické zástavbě UNESCO budou problémy s památkáři, stavebním úřadem a tak dále, centralizované řešení, stejně jako benz pumpy mi dávají smysl, jaký na to máš názor? Já nevím, možná na nějakých místech to asi smysl dává, ale vy potřebujete scale, jo? Vy, nepotřebujete, vy potřebujete víc jenom centra, podle mého názoru. Jo? A nehledě na to, že i v těch evropských městech, když se podíváte, tak ono se to dá řešit, jo? máte různé obchodáky prostě a tak dále, různé hotely, práce, jo? ty nové, jo? takže um, přijde mi to málo, ale já tomu jako, jo, Nechávám si mysl otevřenou, já si myslím, že v nějakých případech to může být zajímavé, jo? jenom prostě kdybych si měl vsadit, tak by mi to přišlo, že to bude trošku slepá ulička, ale uvidíme, uvidíme. Um, jo, ale to, oni potřebují scale, to fakt jako historická Evropa je málo. Jo? Evropa není zase tak zložitá a navíc jako to historické centrum taky jako to je jako malá část jako jo? toho, kde žije, prostě Evropská populace, takže že myslím, že potřebují mít trošku lepší dýusky, než tady dole. Tak, dobrý den. Chtěl bych skonzultovat svoji tezi o firmě ZIM, která provozuje portfolio přepravních lodí. Jak všichni víme, tak problémy v Rudém moři, ale i v panamském průplavu, zdražují lodní přepravu. Někteří sází na to, že bude příměří v Gaze a problémy pominou ale podle mě ještě dlouho příměří nebude a i kdyby, tak pojištění lodí bude ještě dlouho drahé. Zdělíme závislí na uh, spotové ceně dopravy nemá Hedžnuto a jeho akcie byla kvůli tomu pod velkým tlakem v roce 2023 a je tam velký short float, ale teď by měl, teď by měl díky tomu teď by měl být díky tomu zisku a jeho dividenda, dividendová politika by mohla vyplatit Dle některých to odhadu až 15 dolarů za akci za letošek. Akcie se aktuálně obchoduje za 11 dolarů. To by mohlo způsobit obrovský short squeeze. Výsledky reportuje ve středu. Je v té úvaze někde chyba nebo nějaký jiný důvod, proč bych neměl koupit obrovský balík kol opcí? Díky za názor. Um, každá. Dividenda. 15 dolarů dividendu má vyplatit, víte to jistě. A Já tady mám nějakou, nějaký 25 centů. Nevím. oni mají market cap. Market cap mají kolik? 1,3 miliardy. A je to 10 dolarů, jakože by všechen cash vyplatili? Se mi nechce věřit. Nevím, já bohužel, bohužel to nemám uh, načtené, nevím, si, jestli, slyší, jestli nás poslouchá George, tak by mohl do toho trošku zasáhnout, on určitě se v tom vyznám víc. Georgi, co ty na to? Tak, Jardo, překvapilo mě, že jste si koupil Filip Philip Morris. Chci říct, je to lepší než ETF na S&P 500? Nebo je, to důvod, nebo je ten důvod nákupu ne tak o výnosu? Dobrá otázka, Mirku. Já myslím, že jako Obojí, jo. Já myslím, že free cash flow, tam je nějak 7%, plus je tam solidní prospekt pro růst, protože díky tomu produktovému portfoliu berou prostě market share všem ostatním. Plus taky ta akce podle mého názoru má vysokou terminal value, jo, která není úplně reflektována v tom, v tom multiplu. Protože ten produkt tady prostě pravděpodobně bude strašně dlouho ještě. Takže to je jedna, jedna věc, jedna část té úvahy, ale důležitější možná je, takže je to akcie s docela nízkou betou, podle mého názoru. Není moc cyklická. A ten risk weighted return, já si dovedu představit, že by mohl být za určitých okolností lepší než v případě SMP. Um, ale hlavně říkám, je to, je to v nízká beta. Já jsem měl. Ještě, ještě Pořád mám nějaké peníze v amerických T-bills a uh, tam ty výnosy pravděpodobně budou klesat. Je, teďka to dává třeba 5%, ale už to dlouho nebude. A tady je prostě výnos, já nevím kolik, nějaký 6, dividend je tam nějaká dividenda, která je vyšší, plus máte ten, free cash flow yield, plus nějaký růst. Takže když jsem tak jako si to srovnával s, tím, s, tím, s těmi treasuries, plus nechtěl jsem mít, jo, když jsem se díval napříč svým portfoliem, nechtěl jsem mít do těch, do těch, drahých věcí, které v tom portfoliu mám, to už prostě je drahé. A jediné, co jsem uvažoval, byl ještě Heimans navýšit, což se teďka ukazuje, že to, že to mohlo být lepší jako krok, ale já to mám zase jako je docela velká pozice, nějaký 12 portfoliu. Takže zase to nechci jako úplně takhle um, tam spát všechno. Takže jsem se rozhodl pro ně. No. Tak není to zase vlastně tak úplně velká pozice. Je to, je to možná close call, ale mně se líbí, že to je taková jako spíš... by si, že to nebude úplně moc cyklická jako akcie, takže kdyby náhodou přišel nějaký výplách na těch růstovkách, tak by to mohlo být něco, jo, co bych třeba eventuálně mohl prodat a jako překlopit. Ale úplně nechci, ale je to... Já mám také tendence, prostě, když ty trhy jsou drahé, tak jít do těch jako uh, těch value stocků, no, a když, když jsou levné, tak jako do těch růstovek a teďka prostě uh, už víceméně tam toho moc nezbývá, že bych tak jako mohl překlápit ty peníze, mohl dávat ty peníze z toho takže jsem si vybral je. Jo. A, ale dokážu si představit i scénáři, kdy jo, s tou dividendou uh, budou lepší než to S&P, které je strašně naložené v těch Magnificent 7, Magnificen 7 a tam, kdyby se třeba něco pokazilo, tak by to mohlo být docela brzdá. No, Takhle nějak jsem nad tím přemýšlel. Zdravím, co říkáte na Dunu, prosím bez spoilerů. <laughs> duna byla super. Uh, duna byla super, já jsem na tom byl v IMAXu, určitě bych to doporučoval, když už tak jako jít do, do IMAXu. Uh, jestli se vám líbila jednička, tak tu dvojku budete milovat podle mého názoru. Mně se líbila jednička strašně a ta dvojka se mi líbila taky. A dokonce to je jeden z mála filmů, nebo možná první film v životě, co jsem jako přemýšlel a pořád přemýšlím, že by se na to IMAXu šlo znova tak se mi to líbilo. Takže určitě zážitek. A je zajímavé, opravdu jsem vlastně přemýšlel nad tím, že tohle je, to kino má, jak, jak třeba to VBDčko má tu výhodu v tom, že jsou v těch kinech, jo. že tohle má jako strašný potenciál jako vytvořit něco, něco jako, jo, něco, na čem se dá stavět dál. Jo. Něco, kvůli čemu bych si fakt třeba, chtěl pustit nějakou tu sérii, nějaký, nějaký, ten seriál, jo, ten Duna třeba prequel a tak dále. Jo, doufám, že se jim to podaří. Jo, tu emoci, kterou to kino dokáže vytvořit, když ten film je takhle velkolepý, tak to prostě nezažijete nikdy, jako před televizorem. Jo. samozřejmě těch filmů není moc, jo. to je vlastně prostě nevýhoda tady tohle. Jo, vlastně většina těch filmů tu emoci nevytvoří, ale, ale když tam prostě jezdil na tom červovi písečném, tak úplně jako husy na totální, prostě to bylo super. Takže určitě doporučuju. Doporučuji. Uh, je to skvělý film. Tak, otázka na čínské automobilky. Myslím, že ta zající chtěl se zeptat, jest, jest, jaký čínský elektromobil si skoupil. A, ah, OK. Uh, no, tak uh, já teda přemýšlím, že bych si koupil elektromobil. Uh, já mám dvě auta, oba dva jsou benzínáky, a to menší do Prahy, co mám tady na ježdění, tak úplně v pohodě si myslím, že by mohlo být elektro. Ale prostě. Vlastně, já jsem to kupoval v roce 2018, takže je to ještě pořád mladé a já to, já, já to bude tak dlouho, dokud tomu neopadnou kola, takže nevím, důvod, proč bych si kupoval nějaké nové auto. Takže to bude ještě trvat asi, ale, ale pokud bych si kupoval nějaké nové, tak nějaké to jako ježdění tady vlastně po Praze, tak by to určitě asi byl ten elektromobil. A vůbec by se, nebránil nebránilo tomu BYD nebo tesle. Já si myslím, že ta Tesla je možná moc velká pro mě, Jestli ale budou být nějaké nové menší, takže možná časem, ale nebránil bych se nějakému učině, no určitě ne. Ale říkám, to je ještě tak daleko, že ještě je čas na to se rozhodovat. Tak, to je všechno teda z YouTube a pojďme ještě na Mažemitr dotazy. Máme tady od Dušana ještě k té polské burze. Ahoj Jardo, ještě bych se vrátil ke své tezi o polské burze. Jestli bude zájem, udělal bych hlubší analýzu a srovnání s, německy, s německou burzou po výroční zprávě, kterou dělají 21.3. Určitě bude zájem. Dušané. Zepište to, budeme určitě rádi. Pro teď bych se na to podíval víc, obecně. Ber prosím tento amatérský pokus s hovýbavě se svou otcovskou láskou. Ne, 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 určitě. Jsem rád za každý přístup, i amatérský, je poctivý. Tak, vzal jsem si některé parametry veřejně obchodovatelných obchodovatelných burz, moc jich není, jedná se postupně o Deutsche burze, Euronext, ICE, Londýnskou burzu, Nasdaq, skupinu japonských burz a varšavskou burzu. Jasně, tady máme tady nějaké srovnání. A tady máme market capy, to já si teda v dolarech předpokládám. Ta Varšava je tohle. Tady máme price earnings, Varšava z toho vychází teda jednoznačně nejlevněji. Zajímavé. Obzvlášť, když to srovnáte s tím Londýnem třeba, nebo Nasdaq, prostě to jsou, tohle jsou multiply těch 20 až 30, které bych já u burz v podstatě očekával. Jo? Protože vemte si, že to je biznis naprosto jako obdřím moutem. vy, vy neuděláte druhou burzu, jako to, to, to fakt jako úplně nejde, ta potřebujete ten network efekt, který už tu burzy mají. Takže obrovský mout, a díky tomu bych čekal nějaký vyšší multiple. Uh, price Sales, teda, OK. Tady vychází taky nejlevněji. Uh, price Book, taky. Price Free Cash flow nějakých 10. A tady máme teda nějaký metriky revenue, net income, uh, marže. Parševa má 35%. Růst tržeb 19%. No jako, to je zajímavý, no. Tady vychází z toho ta Varšava nejlevněj a nej, nejlíp. <laughs> a nejzajímavější, co se týče nějakých metrik, téměř. E, z toho je vidět pár věcí. Varšavská burza je opravdu maličká, multiply má nejlepší, trochu se tomu blíží Euronext, Na marže jsou slušné, lepší jsou jen Japonci, růst je impozantní, problém ale je, že u Varšavy jsou o čtvrtletí zpět, navíc odráží od špatného kvartálu v roce 22, a oh, jasně, ok. Uh, ale to asi i ty ostatní, ne? Uh, celkově jde Varšava pár let do strany. Uh, pro tuto chvíli vidím rozdíly mezi varšavskou a Německou burzou v tomto. Varšava má obraty s celými papíry, elektřinou a zemním plynem, převážně v Polsku. Němci mají více burs, deriváty, komodity, fondy a datovou analytiku. Operace v Německu je asi jen 25%. Do se to ale moc nepropisuje. Udělal jsem si další dvě srovnání, Polsko versus Německo. Náhodně vybraný broker XTB a německou, a německou kotovaný broker v Degiro. PI e. mají 10,3 respektive 13, marže 50 respektive 20, přes all time high je XTB pořád levnější a XTB má i větší market cap. A za druhé stavební firmy, polský Budimex, německý Strabag a Hochtief z mají Poláci stabilně přes 20, Němci 16 a 8, e, tady ta polská sleva moc nefunguje. E, moje teze je tedy, že trh nevěří polským finančním firmám, e, na druhou stranu tento rozdíl už nějakou dobu existuje, byť se to trochu srovnává. Na banky jsem neměl čas, možná příště, zatím dušám. Zatím dušan je zajímavé. Jako je fakt, že některé ty firmy jsou v Polsku dokonce dražší, ale ono to taky se vysvětí Poláci, ten Budimex má víc rost, jako větší asi růstovou runway. Takže to taky jako srovnávat ty sektory je takové jako problematické, ale je ten diskant nedává smysl, ale určitě tam nějaký důvod musí být prostě a já podle to zatím nenašel a nevěřím tomu, že je tam jenom tak jako, že jo, jo ten trh vždycky má dobrý důvod k nějaké Evaluaci. A prostě, já do toho měl investovat, já potřebuji vědět, proč to je levnější. Tam musí něco, něco být. Co, já jsem si říkal, já se to ještě nedíval nějak, takže netuším, ale kdyby náhodou, Dušané, určitě, jo, zkuste ještě se podívat na nějaký věci, když tak napište nějaké vaše srovnání, budeme rádi. Pokud by někdo na to měl nějaký názor, proč tam ten discount je, zkuste napsat. Jo, mě by to samotné zajímalo. A... Ale je to zjevně jako výrazně levnější a tam nějaký důvod prostě musí. No. Zajímavé, možná to je něco kapnout, ale chtělo by to trošku ještě víc v tom pohrabat, myslím. Tak, super, to je všechno. Takže díky za vaše dotazy, píšte dál a zítra opět naslyšenou.